Krásné pondělní ráno, vážení přátelé. Pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. První zpráva, tak to je taková tragikomická, a to je vládní opatření na pomoc proti drahotě energií rodinám. Pan ministr průmysl Síkela se do toho zamotal takovým způsobem, že je z toho totální blamáž a vysmívají se mu i jinak vládě nakloněné servery. Co si o tom myslet? Je to to, co tady říkám. Nepočítejte s tím, že tato vláda někomu pomůže. Jeden příklad za všechny. To opatření totiž je z toho vyňato panelákové bydlení. To znamená, že se to týká desítek tisíc rodin a v tu chvíli samozřejmě ta pomoc postrádá smysl. Takže až tato vláda vymyslí něco, co bude mít hlavu a patu, tak se tomu já teda budu divit. Ukrajina. Prezident Volodymyr Zelenský odvolal šéfa tajné služby a prokurátorku. Odůvodnění je takové, že je to z důvodu toho, že členové této organizace kolaborovali na východě s Rusy. O tom si můžeme myslet, co chceme. Já vám tady přikládám fotku. To je opravdu velmi zajímavá věc, na to se podívejte, jmenuje se to Duda Military, najdete to na TikToku, má to 333 tisíc sledujících a tento voják, který teda bojuje s ruskými neonacisty, tak se podívejte na jeho výložky, jak je protinacistický. A takhle je to tady se vším a se všemi informacemi. Já vám, přátelé, přeji, abyste měli krásný den, úspěšný den a ať se vám daří. Brzy na viděnou.